Zasadil som čerešenku v zime. Zasadil som čerešenku v zime. Ej, dá to pán Bože, že sa ona príjme. Ej, dá to pán Bože, že sa ona príjme. Ja ta ta ta, ja ta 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 ta. Ja ta ta ta, ja ta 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 ta. Ja ta ta ta, ja ra ta ta ta. Ja ta ta ta, ta ra ra ta ta ta. Pýtala sa na kokavu, že tam bude píjať kávu. Javorovo sedlo, vraný kôň, za nahal ma milý Bože môj. Javorovo sedlo, vraný kôň, za nahal ma milý Bože môj. Vážení přátelé, Onderko! Děkuji, teď jste viděli folklor. Teď jste viděli ukázku folklorního tance, z čeho to bylo z Východné, což je slovenský region v Liptově. Ale folklor není jenom tohle. Folklor je celá široká škála věcí, například říkanky, lidová slovesnost, takže samozřejmě ta hudba, tance, kultura celá jako keramika, architektura, nějaké obrazy a všecko možné. A z toho třeba čerpalo spousta klasiků, takový Erbenové, Janáčci a další lidé, dvořáci a takhle. A ten folklor opravdu není jenom to, co dělali naše babičky někde, když se tam jako palahočili na polí před 150 lety z těch velkých divných sukních květičkovaných, ale folklor se odráží i do moderní společnosti. Můžeme ho vidět všude. Má to dopady na moderní kulturu, anebo ho můžeme ho vidět zakonzervovaný na nějakých hodech, jak tam lítají ty holky v těch obrovských šatcích a obrovských sukních. A kde ten folklor můžeme vidět v takovém moderním podání, třeba na mě. Já mám krojovou sukni, já mám spodnici, já mám cudnici, ale moderní je tady tohle, tričko s jednorožcema. A další moderní folklor můžeme vidět třeba na diskotéce. Určitě jste byli na diskotéce a co jste tam tak asi viděli. Tak jako bandu takových nafintěných lidí, kteří se kroutí na nějaké písničky výrazného rytmu, všechny zní stejně, chlapi, že se předvádí před těma babama, a baby se tam tak jako sví a oslňují svým krásnými rovnými vlasy a kompletně perfektně vytonovanou pletí. Všichni řvou na DJ, že chcou zahrát svoji oblíbenou písničku. A přesně takhle vypadají folklorní zábavy. Samozřejmě lidi mají kroje, že jo, tančí tam něco trošičku jiného, ale ta funkce je úplně stejná. Lidi prostě po těžké práci na polu u počítače v nových hutích si chcou trošičku odpočinout po té těžké práci, chcou si popít, pobavit se, zbalit nějaké ty kočky, že jo, a prostě být ve společnosti. A někdy se stane, že můžete vidět i tvoření folklorních tradic. Někde třeba na plesech, na zábavě, kde se tančí takový s těma balonkama, se židličkama, nebo jí ten banán, takhle, tak když to strkajte ženě do té pusy. A to jsou takové to jsou takové jako velké ty folklorní, jako nové folklorní tradice, nové taneční hry, anebo taky v uzavřeném kruhu lidí. A kdo nejvíce tohleto dělá, to jsou malí děcka. To můžete vidět v chodbách základní školy, někde na hřištích a takhle, tak my jsme se vždycky scházeli za barákem na klepači a hrali jsme si na piraně. A to je přirozená vlastnost dětí, že imitují okolní prostředí a hrají si na to a učí se tím. Takže ta tematika je veškerá jako stejná, což znamená, že děcka imitují třeba jaký zvířátka, jaký ptáčky a takhle, tak, anebo dospělé. Přes 150 let ty kluci si hráli jako, že jedou na koníčku, hráli si na vojáky, že jo, tak šavlou něco. A holčičky jako hojdali miminko, pásly husky a takhle. A potom ta zvířátka. A děti to můžou buď zažít autenticky, co znamená na těch hřištích a takhle, tak, anebo můžou zažít ve folklorním souboru, který jim dá, kromě tady tohleto, tak jim dá i jakousi kulturu. Kulturu toho folkloru, který oni můžou poznat, ty děcka, získají k němu nějaký vztah a ještě jim dá takovou tanečnost, nějakou muzikalitu, oni ví o svém těle, že si jim to tady někde neplandá, oni můžou mít jako držení těla, všecko tady tohleto je to naučí. A ten výstup z toho folklorního souboru dětského není jenom proto, aby se divák pobavil. Ono je to hlavně pro ty děti, že děcko si hraje na tom jevišti a baví se, ale zároveň se učí a rozvíjí se, aniž by o tom vědělo. Ale divák se na to kouká, může si říct, Ježíši Kriste, děcka tam zase skákají, dělají nějaké ptáčky nebo něco a to už jsem viděl stokrát, to dělají všude. A není to pravda. Já jsem viděla strašnou spoustu folklorních souborů třeba, nevím, z Moldávie, z nějaké bývalé Jugoslávie, z Ukrajiny, z Gruzie. A hlavní účel tady těchto vystoupení bylo,
aby toho diváka prostě ohůřit. Aby on si prostě sil na zadek z toho, že to děcko si tam prostě rve nohy za hlavu a dělá přemety a co já vím co. Oni ty děcka narvou do dospěláckých krojů, nechají je tančit a zpívat písničky o lásce, o vojně, o smrti, o mrtvým dítěti a takhle prostě něco, čemu to děcko absolutně nerozumí. Ono vůbec neví, co dělá. To je cvičená opice. Ono se naučilo neskutečné množství hrozně těžkých kroků, hrozně těžkých nějakých figur a tanců, ale ono absolutně tomu nerozumí. To není ku prospěchu toho dítěte. A abych se tak jako dostala k tomu výzkumu nějakým takovým oslým můstkem, tak to je vlastně blbě, jak to děláme. A mně přišlo, že je hrozně specifické, jak to tady děláme u nás na Moravě a na Slovensku. Protože máme obrovskou výhodu, že ten folklor dětský je neskutečně dobře zachovaný. Máme strašné množství písní, taneční her, které jsou zapsané a zachované, aby se mohly potom do těch folklorních souborů dávat, aby ty děti je mohly tančit a zpívat. A určitě všichni známe, protože jsou hrozně rozšířené. Nejenom ze školky, ale z televize, z Velikonoc, možná rodiče to zpívali, zajíček své jamce, sedí sám, to známe všichni. A tak mě napadlo, když už dělám to skandinávská studia, že co? To se nepočítá do časomíry tady tohleto, ale já jsem to zapomněla. Jo, tak když už dělám ta skandinávská studia, tak jsem si všimla, že ty norské a švédské tance folklorní mají něco hrozně společného s těma našima. S těma moravskýma a slovenskýma. A to je to, že dělají staré, vířivé, takzvané starou vrstvu lidových tanců, což jsou třeba ty tanečky, co jsme tady předváděli na začátku. Jsou improvizované staré tance na starou hudbu, ale od Čech po západ, tady tahle ta západ, tam, že jo, po své strany. Jo, ty tance už nejsou, oni jsou překryté novou vrstvou tanců, takzvaných figurálních, což máte různé polky, mazurky, českou besedu a takové sraníčky. A vlastně od toho západu už ty tance nejsou, což je hrozně zajímavé, že v té Skandinávii stále jsou. A tak jsem tam nacházela nějaké podobné struktury, řekla, že to může vycházet z nějakého stejného základu těch lidových tanců, z nějaké takové archetypální stejné takové podoby. Řekla, že si zkusím srovnat tanec Halling, norský lidový tanec, se dvěma tancema mužskýma moravskýma, což znamená slovácký verbuňk a valašský odzemek. Všechno jsou to teda mužské solové improvizované tance a světe div se, já jsem tam našla stejné podobnosti. Všichni tam dělali třeba nějaké jako dřepy, jo, něco, nějaký výskok a všichni tam měli nějaké točky a něco, takže tam byly opravdu stejné prvky. Tak jsem si řekla, jak to tam může vypadat s nějakým dětským folklorem. Takže já v září pojedu do toho Švédska a budu se tam koukat na dětičky, jak se tam hrajou na něco a zjistím, jestli mají opravdu ten dětský folklor taky dochovaný a jakým způsobem ho provozují. Abych to mohla srovnat s tím naším, jestli je ten náš opravdu natolik specifický, a nebo jestli se máme zase naopak u těch Skandinávců něco přiučit. Ale proč je ten dětský folklor tak důležitý, proč jim stále tak melu? Protože nejenom, že to dítě získá nějaké základy a nějaký vztah k té kultuře, k tomu folkloru, aby se mu mohlo potom dále věnovat, aby se v něm mohl rozvíjet, aby se ten folklor udržoval, ale ono to vypovídá, ten stav toho dětského folkloru vypovídá o tom, jak se celková společnost k tomu folkloru staví. Co znamená, jestli ho opomíjí, jestli ho nevnímá, popírá, anebo jestli naopak je to prestižní záležitost, jestli je to něco důležitého, pardon. A já strašně často vidím, že ten folklor se, jak u nás na té Moravě, tak hlavně v těch Čechách, se absolutně na něho zapomíná. A myslím si, že to není správné, že by se ten folklor měl stále zachovávat, protože ono to fakt není trapné si na sebe nasadit jako červené podlužácké kalhoty a jít se někde jako poskakovat k muzice. Není to trapné si na sebe nasadit turčák a 8 sukní. Ono je to důležité tady tohoto dělat, protože když to neudělá nikdo z vás, třeba zítra, tak to třeba neudělá nikdo ani za měsíc, nikdo to neudělá ani za rok, ani za 10 let. A potom se na to zapomene. A to, co je zapomenuté, je to jenom na obrázcích, tak už se hrozně těžko obnovuje. Takže měli bychom to uchovat už od těch malých dětí. Ten folklor je hrozně rozmanitý, je hrozně barevný, máte spoustu krojů, tanců a furt je co objevovat. A to mě právě na tom hrozně baví. Že můžete přijít kamkoliv a musíte to zažít. To nemůžete vidět jenom v knize a na obrázku, musíte to zažít, abyste pochopili, co to je. Všecko už bylo vymyšleno v tom folkloru. Mělo by se na to odkazovat. A moje matka to dělala, její matka to dělala a dělám to i já. A musím říct, že geny nepřehčíješ. Děkuji.